Mai, că te lingă la mine. Bără, dar se va lua el. Zgrie. Oba. Ez a csek. Ah, tak jako ve těžku sfokusíráte. A probat. Já už nic tam probat. Vrnil ga vsem, je letit obrnu. Jsem šel obrnu, tak. Jde probat tam prema světlo letit, jer ovak se mrák vůbec nevidí. Když jsou tamní oblaky, nevidím. Ne, da, da, da. No, no. Oho. Ok. Tak se dobrilo. Když jsi nebyl zgasný osad. Takhle ty. Takhle ty.